Jo, pojď. Haló? Můžete jít dál klidně. Bav, dobrý den. Jo, jo. Tak, pojďte ke mně. Wow. Dobrý den, pozdravte do vlogu. Dobrý den. Tak se tady sednu, takhle. Wow! Wow! Tak, ten mobil vám tady klidně takhle položím. No. Tak, a položím vám tu sedačku teda, jo? Jo. Můžete zůstat nahoře. Ještě počkejte, já to... Můžete zůstat tam vám položit, jo? Jo, tak dobrý. On to jezdí, když sedím na tom? Jo. A. Tak já rozsvítím tady světlo. Já si dneska. Na vás posunu. Já. Baby, by the light. Jsem vás dostal to, panu. Tak já se vám podívám do pusy. Jasně. Otevřete. Aha. Aham. Pupu. Takovou mi babička dávala, když jsem mamá, jsem těm dostala přesný dávku. Takže mám trošku flashbacky. Po flashbacku by the light. Prosím vás, nehybejte mi tam s tím, jo? Já v pohodě. Můžete si tady vypláchnout ten tím pusu? Jasně, to jdu. Tady vám naplní hrneček. Tak si můžete vypláchnout. Vodopád. Nejgárny vodopády. Tak padl kapesník. Lahodný ten nápoj tady máte. Fakt to se musí nechat. No, už nechci. Dáte si? To je dobrý. To je také. To je škoda. To vypiju. No ex. Počkejte. Dobrý. Už můžete jít domů, už máme hotovo. A? Tak rychle? Jo, jo, jo. Tak díky moc, bylo to s váma super, paní doktorko. Takže selfie na závěr. Díky moc, dám to na Instač, tak pozdravujte z křečka Norberta, budu se těšit na příště, na skole. Tak tady se mi posaďte prosím, dneska to bude jenom preventivní prohlídka, takže nic hroznýho. Tak otevřete mi. Halo, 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 paní, to nic není, to je jenom taková špachtička, kterou vám to zkontroluji. Pohodě, tak otevřete pusu. Ne paní, halo, ne, halo, neumývejte mi ten, nebojte, to nic nebude, to nebude bolet. Bude to v pořádku, jo? Tak, jo. Otevřete. Super, zvládáte. Dolní. 3, 4, 5. Tak, to máme v pořádku. A až na jeden kas, který je tady na čtyřce horní, takže ho budeme muset tady vyvrtat. Ne, to nebude bolet. Dostanete injekci, v pohodě. Ne, v pohodě, dobrý, jo? Halo, madam, ježišmarja. Halo, napijete se, ukážte, tady máte vodu. Tak, napijte se. Koukám, já se omlouvám, já tu injekci tady nemám, budu pro ní muset dojít vedle, jo, tak mi dejte minutku. A dobrý den, koukám, že nová omítka, nové panty u dveří. Ocelový. Dobrý den. Dobrý den, pojďte dál, tak si můžete sednout. Děkuji. Jo. Tak, já se tady posadím. Já vám to trošku zvednu, abyste byl... Já se dám sám, já to umím, a já jsem to studoval, tyhle ty přístroje, dej si to mám dát. Možná nahoře trošku, já jsem teda ty přístroje studoval, to já mám na najetý, jo. Počkejte, já si trošku položím ještě tohle. Tak, potřebujeme světlo, bang, a jdem. Děkuji za pomoc. A? Pohodě. Počkej, máte to nerezový, protože mě rez jakoby nesedí do pusy. Já to by mělo být v pohodě. Můžu teda, jo? A počkejte, a co jdete dělat přesně? Já se podívám. Stoličky teď, nebo to dělám všechno zároveň? Celý zuby se podívám, jak... Celý spolu? Ježišmarja. Takže už můžu, jo? No jasně, já se dám ještě trošku níž, protože mi přijde, že jste moc vysoko. Můžu? Aha, pojďte. Šup. A tak jak to vypadá s tou frakcí toho čtvrtýho zubu, prosím vás, jestli mi řeknete? Takový pojem neexistuje. Existuje, já jsem to viděl v televizi teďka, nebo v rádiu jsem to slyšel. Neexistuje. Aha, no. Jakoby můžete mi to sdělit, protože já jsem pacient a já mám právo znát svůj jako zdravotní stav, takže jako jak to s ním vypadá? Nic tam nemáte špatného. Jsem si to myslela. Zdravé jako rybička. Jako vždy, že jo. Ale tohle? Teďka se mi nehejbejte, jo? A na co je tohle? Protože to jsem tady minule ještě neviděl. To je novinka, že? Jo, to je novinka. Tak a k čemu to slouží? To slouží k vrtání zubů. Nekompromisní novinky. Jde to dopředu ty technologie. Počkejte, přidáme světlo. Dobrý. Tak.
taky ne. Všechno pro dnešek. Co? Už? No, už. Aha. Hm. A bude to 1500, prosím. Kolik, prosím? 1500. Ne. To je za nějaký jako dárek k tomu, nebo? Ne, to je normální cena. Jo, teď já to vím, že jo. 999,9 bude sundání zubního plaku a 499,9 bude preventivní prohlídka. To máte na stránkách jak napsaný, to já přeci vím. Ale když budu platit kartou, tak to zaokrouhlím na 1499,8, takže 20 dolarů ještě ušetřím, že jo, takže kartou vás poprosím. Dobře. Dobrý den. Jsem tady zpráv. Jasně, pojďte, čekám na vás. Co to tady hučí? To už někoho vrtá? Tam se jenom napouští voda, buďte v klidu, pojďte tady ke mně se posadit. Já jsem hrozně ve stresu. Tak se posaďte, nebojte, nic to nebude, je to jenom prohlídka. Pojďte. Tak prosím, tady sedněte. Ne, pojďte, nebojte. Tak. Co to je? To je takový jenom normální nástroj, kterým zrcátlem, kterým se podívám na ty zuby, jo? Jo, a co mi tam budete dělat? Jenom se podívám, jestli jsou všichni zdraví a čistý, jo? A bude to bolet? Nebude to bolet, nebojte. A opravdu? Ano, opravdu. Slibuju, že to bude úplně v pohodě. Musíte otevřít pusu, aby se tam mohl podívat. Já vím. To zvládnete, jo? Pojďte, já mám. Tak. Trojka, dobrý, čistý. A. Tak všechny jsou v pořádku, až na horní trojku, tam se nám dělá malý kazík, tak ho budeme muset vyndat teďka, jo? Co? Jak se to dělá? Já vám to vyvrtám, dáme tam jenom injekci, aby vás to nebolo a bude to úplně v pohodě. Ano. To bude bolet. Nebude to vůbec bolet, to ani neucítíte. Ukažte, já se na to ještě podívám. Ne. Víte co, já nesouhlasím. Svrtání. Si myslím, že nemáte moc na výběr, protože ten zub je nutný to dát pryč, aby se to nerozšířilo po tom zubu, jo? Takže bohužel. Nebude to bolet. Co tam budete dělat? Vrtat do něj? Ano, vrtat do něho budeme. Víte co, nemůžeme to nechat na příště, prosím. Děkuju. Dobrej. Tak tady se mi posaďte. Jasnačka. Jedu. Tak mi otevřete pusu. Kdykoliv a kdekoliv. Tak já vám tady musím trošku sundat tohle, tak to možná bude malinko štípat, jo? Necítím bolest, úplně v pohodě. Cože? Necítím bolest, úplně v pohodě. Jasně. Co tady máte za obrázky? To jsou vaše zuby. A takhle. Můžu si to vyzkoušet sám? No, máme tam jeden malý takový kazík, tak bych ho možná radši vyvrtala. Není problém, já se nějakého vrtání nebo umrtování zubu nebojím vůbec. Neklepou se mi nohy ani ruce, takže v klidu. Pojďte. Tak a je to, už máte zuby jako perličky. Já vím, to mi říká hodně lidí, díky moc. Tak jo, nasle, ať toho nemáte plný zuby, víte jak. Dobrý den, vy jste maminka? Ano, jsem maminka. Jo, jasně, takže syn není plnoletý. Je plnoletý. Jo, takhle. Dobře. A jak se jmenuješ? Mami. Jmenuje se Tomášek. Dobře. A Tomáši, kolik ti je let? Je mu 20. Jo. Tak se mi tady posaďte. Jo, tak utíkej. Mami, ale budeš tady, kdybych tě potřeba držet za ruku, prosím. Jo, neboj, budu tam, jo? Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Tak tady se mi pojďte posadit. Jasně. Tam projdu. No. Tak, dneska to bude teda preventivní prohlídka. Ups. Pardon. Tak já si na vás trošku tady posvítím. No to si posvíte. Musíte mi koukat dopředu a otevřít pusu, jo? Tak, dobrý. Tak, udělejte A. Tak pořádně musíte. A. Takhle. A. Vy to úplně umíte s tím, že jo? Otevřít zase? Ano, otevřete, prosím. Kde jste se to naučil pít zubařem? Na škole obvykle se to učí. Tak otevřete. A. Dobrý. Ještě na ty horní se podívám, otevřete ještě. Aaaa. Tak a vypadá to dobře. Dobrý, ano, dobře. Vypadá to super. Mám hezký zuby. Jako perličky. Jo, tak to je od vás moc milý. Děkuju, máte hezké tak, džíny. Jo, děkuju. Tak, tak napíšeme zprávu tedy. Chcete pa číslo? Zprávu, lékařskou zprávu. Jo, takhle. A i tak,
jako klidně vám můžu dát moje číslo. Jo, já ho tady mám v databázi, takže děkuji. Tak to by bylo pro dnešek vše, tak se vidíme zase za půl roku. Až za půl roku, mě trošku trápí ta jednička tam. Já jsem teďka na ní koukal, že by měla být v pořádku. Tak a nechci mi dát aspoň číslo na sebe, kdyby mi náhodou mě hodně začala bolet, tak abych vám mohla dát vědět na soukromý telefon. A číslo na mě najdete na stránkách. Můžete ještě. Nashledanou. A vy opravdu chcete, abych už odešla? Dobrý den. Dobrý den, vy jste pan? Krbec. Vy jste tady byl kdy? No tak, nějaký pátek už to bude, že jo, asi. Jo. No. Kam vás tady najdu? Aha. A, to bude jo, já. Tady vidím, naposledy 30. června 1995. A to mi tak odpovídalo, no, pár pátků už to bude. A něco vás trápí? Vůbec, jenom tak manželka mě donutila, tak se na to podíváme. Tak tady si hačí, růženko, pojď. Neboj, nebude to bolet, bude v pohodě. Hačni si, jo. Tak. Musíš se na mě natočit, jo? Tak, tady si nožičky, takhle. V pohodě, jo? Dneska ty nožičky. Tak, koukám, že otvírání pusy jde dobře, takže jenom zkontrolujeme ty zoubky. Takhle, tyhle vypadají. Peckově, super. Neboj, už to bude, jo? Tak. No super, zuby máš jak perličky. Jenom jeden kazík tam máme, takže ho asi vydáme teďka ven. Kazík dáme pryč, jo? Takový malinký. Ne? Pojď, ano. Tak, otevři pusinku. Otevři pusinku. Takže ty lidi, co jsou tady u zubaře na tom křesle vedle, úplně OK. Já tady.